Čau, já jsem Z84 a jdeme se zase Farming Simulator 22. Dneska z mapy Italia Emilia Extension. Tak jdeme na to. Tak já tady budu pokračovat teďkon sušení sena. Obracení se, ne? Teda spíš. Potom to budu lisovat, až to dá nahrabu na řádky. Tak, teď to obrátím. Používám tady Maze Plus. Nastavil jsem to teď, že to obrátím a bude to už rovnou na fázi sena. To původně u Maze Plus ve Farming Simulator 19 nešlo. Tady to jde. To se s tomu traktoru moc nechce, za všema těma módama na reálnou fyziku. Z kopce už je to lepší potom. Až budu dělat ty řádky, budu ty řádky dělat po té vrstevnici, nebudu jít do kopce a z kopce, protože jakoby při tom lisování nebyl úplně dobrý, protože ten lis si vezme taky nějaký výkon. Tak ještě kousek, bude to dolisovaný. Já dolisovaný kecám, bude to obrácený. Z kopce to valí rychleji, no. Já to vám tady jsou ty řádky kratší, vemu ten kratší řádek. To pak kopce, to je strašný kopec.
se tomu do toho kupce ale nechce. Michale, čau. Michale, hele, nový Maze Plus mod jsem viděl a mám ho tady aktivovaný. Hraju z Maze Plus, akorát teď jsem si nastavil, abych tady už rovnou z toho měl seno. Tady vlastně u toho Maze Plusu si to můžeš takhle tady Z-kem nastavovat. Teď bych mohl dát jakoby jenom Conditionet, Semi Dry, anebo rovnou Hey, takže já jsem nastavil rovnou Hey momentálně, protože už jsem měl půlku louky obrácenou, když jsem přidával Maze Plus, takže jsem to dal rovnou, aby z toho bylo seno. Příště to budu dělat aspoň na dvakrát to obracení. Takže Maze Plus tady mám, já jsem s ním hrál ve Farming Simulator 19 a tak jsem vůbec neváhal a hned jsem si ho přidal ve Farming Simulator 22. Teď ten Maze Plus zpěvej, bych řekl trošku víc univerzální, že měl fungovat na všech mapách, většinou teda. Ale tato mapa je na to připravená. Tady bude fungovat super. Potom zajímavé je to krmení těch krav třeba. Na mém dalším saveu na Gemade Rade jsem si ho taky aktivoval ten Maze Plus už. Takže budeme hrát z Maze Plus. Tak, obráceno. Za chvíli má začít pršet, tak bych to měl dát do balíku, když začne pršet. Tak, já jsem to složil, vyrazil na farmu. Na farmu to nemám daleko. Zvláštní zvuk má ten John Deere M5. Já to tady zaparkuju. Tam je sekačka, tak já to mám tadyhle vedle. Tak, nechám to zatím zapřežený. A teď, kde mám traktor? S tím nahrabovákem tadyhle. Jo, aha, Pepino, DLCčka, ale tak já jdám pryč. Jdu na to. Jo, ono je tady to Antonio Carraro. Počkej, tak já to savenu. Pustíme to znovu bez těch DLCček.
Teď nevím, co se děje, tak dlouho nahrává, většinou to je hned. Tak. Takže Antonio Carraro DLCčku dáme pryč. Co tady ještě? Jo, to je ten sedl track podle mě, ne? To je ono. Určitě. Tak. Teď by to mělo být bez DLCček. Takže už se Pepino připojí taky. Na to jsem zapomněl, že jsem se měl DLCčka. Já jak jsem teď začínal hrát sám, tak jsem tam to neřešil. Jsem zpátky. Pak mám ten traktor tady. Hele, Michale. V tom Ace Plus modu jde hlavně o to, že když děláš siláž, tak když děláš siláž třeba z kukurice, tak máš siláž z kukurice. Když děláš siláž třeba GPS siláž, tak máš potom GPS siláž. A nebo potom máš siláž z trávy. To jsou tři siláže vlastně. Ale Pepino heslo je zase Z. Takže je to o těch silážích, plus co to tam přidává dál. Musíš to seno třeba, když děláš, tak ho můžeš obracet na třikrát, máš ho jakoby kondicioné, to jakoby je lehce uschlý, pak je středně uschlý a potom je vlastně až, potom je vlastně z toho seno. Co to ještě přidává tam mysku? Jsou tam potom nějaký krmiva navíc? A vlastně teďkon oproti Farming Simulator 19, tak tady to krmiva jsou trošku ještě obsáhlejší. Je tady několik receptur na to krmení a tam si vybereš u toho krmícího vleku, jakou tu recepturu chceš použít a vhle toto mícháš. Záleží, jaký použiješ si siláže právě, nebo jakou siláž zrovna máš, tak podle toho si můžeš vybrat recepturu a namícháš to podle toho. Další věc je, že si můžeš koupit třeba mrkev, bedu z mrkví ve Farming Simulatoru 20, ve Farming Simulatoru 19 bylo, takže tam mrkev se na některé mapa dále i pěstovat. Tady žádná mapa to zatím asi nepodporuje. A potom vlastně ve Farming Simulatoru 19 bylo, že to podporovalo i Vojtěžku a Jetel, ale myslím si, že brzo přijde nějaká mapa, kde ta Vojtěžka a Jetel bude. Pro ten Maze Plus, protože v těch recepturách se s tím počítá a je tam třeba siláž z Vojtěžky. Takže si myslím, že nějaká mapa brzo bude i s tou Vojtěžkou nebo s Mětelem. Plus má ještě být nějaký mod Terralife, to je ještě zase nějak ještě o nějakých meziplodinách. Vidíme, co to bude.
Teď koukám, tam jsem vynechal toho kraje. To určitě zajímavý mod, ten Maze Plus. Masku, díky mu za follow a vítej na mém kanále. Tak, tady ten kopec, ale vypadá to skvěle, tady to sluníčko takhle. Já udělám screen, tak. Možná ještě udělám screen zvenka. To bude vypadat. No, tak skvělý není. Tak jdem dál. Tak, Pepino se připojuje. Honzisku, čau. Dneska hrajeme na té italské mapě. Jestli chceš, můžeš se přidat. Jo, dobře, Honzisku, hele. No, tady jakoby moc modů navíc není oproti tomu benzu a ráde. Akorát ta mapa jenom. V pondělí potom dáme zase benz nebo ráde. Možná asi benz a ve středu ráde. Tak nějak to budeme střídat.
Hele, Pepíno, můžeš lisovat to seno tady. Na farmě by měl být John Deere 7930, tak s lisem na seno. Tak můžeš lisovat. Víno už jde. Já ho blízkne, až se rozjede. Tak, jdem dál. Macku, hele, musel bys mít mody, aby si s námi mohl hrát. Ale dneska tady je práce tak pro ty dva. Spíš na tom benzu, hele, potřebujeme víc lidí, tady, to je taková mapa tady. Toho jako moc není na práci. Ale v pondělí... No tak v pondělí, hele, můžeš hrát s náma na benzu. Ty mody máš. Jsem vlastně dneska psal na Instagramu asi zřejmě. Takže... V pondělí budeme hrát na benzu, tam si můžeš hrát s náma. Protože určitě nemáš tu mapu a ta mapa má 3 giga. Stávalo bys to asi dlouho. A my budeme ještě hrát tak půl hodinky a dneska to bude kratší. Tak bys to ani nedostahoval. Ale v pondělí dáme Benz, nebo můžeš chodit s Pepínem hrát na Benz. Já tam v pondělí na Benz taky přijdu. Já si myslím, že na Benzu je práce mraky. No, zajdu s Pepínem na Benz, ale a v pondělí tam zajdu i já na Benz. Já tam jsem vynechal. A co budem dělat v pondělí na Benzu, ví to někdo už? Už máte požení na Benzu? Teď nevím, jestli Pepino nepsal něco. Balíky, jo. Takže v pondělí dáme Benz a po případě potom dáme
kolem 100 balíků, Honzísku, tyhle, to je fakt mraky. A sbíráte to, měl sbírat s těma vlekama na to, nebo čelňákama, nakladačema. Ono se to potom už počítat moc nedá, když je tolika. Jo, to jste ještě neřešili. Těma čelňákama, tyjo, to by hele. Chtělo by sbírat aspoň tři. Pak to asi vlastně sundávat z toho bleku. Ale klidně bych do toho šel, no. Nedávno jsem viděl pěknou soupravu na to sbírání. Viděl jsem fast tracka s čelním nakladačem. Který se rovnou potom i odvážel. Jo, papíny píše, že asi blekama. Ono by to bylo hodně dlouho sbírat normálně vidlema. Já uvidím, kolik bude balíků tady, jestli tady budeme sbírat vidlema, nebo jestli se sbíráme vlekem. Ale původně jsem měl plán vidlema možná. To dáme asi vidlema. Ale to asi dneska nestihneme. Tak je tady ještě jedna louka, to je třeba nahrabat. Z toho se bude dělat siláž. Tak Pínovi to docela odsejpá. Dojedu tady tu řádku, musím vyskočit na blízko od ho. A tam doběhnu rovnou.
Takže mu ty uvratě. Tak ten balík tady bude asi překážet. Tak se ho pokusím odtlačit. Já tady nemám závaží určitě. Nemám, no. Tak. A je mimo. Já jsem se zapomněl rozložit do maxima, ten nahrabová. Pepino byl skoro rychlejší než já. Tak co to je ten balík, vyhnu se mu. Je, to se nepovedlo. Ten se mi tam zachytil. On se odpadne. Tak na odpad. Potom to zvednu a couvnu.
Tady to bude překážet, jo, dobrý. Už nepřekáží. Tak, ty můžeš zaparkovat a potom si můžeš klidně vzít toho John Deere s tím nahrabovákem a vyrazit na pole, nebo na louku teda spíš. Je to louka vedle pole 36. Ta je třeba nahrabat taky, já tam přejedu s vlakem na sbírání. Jo, on zjistil, kde taky, hele. Tak může někdo nahrabovat a dva může sbírat. Přihlásím jenom farmu. Taky lékařské konzultace online? Máme, od té doby, co jsme si začali s OZP. Dobře mi. Začněte si s OZP i vy a čerpejte příspěvky pro celou rodinu. Máte čas jen do konce září. Chci do ozp.cz. Teď mám ten kronec, co jsem měl. Aha, tak já jsem se zase nedal ten kronec, co jsem chtěl mít. To nevadí. Ne, jsou tady. Znova. Šeliny, standardní. Vždycky zbýt ta šipka, nevím proč.
to je jeden vlak. A Honzisku, jaký ti chybí módy, hele? Ale chybí, jo, krane, vehicle, hele, je to na stránkách Edomod. Když dáš vyhledáče, tak je to k té italské mapě, doplněk vlastně, takže. Stránky té italské mapy a tam to je. Já přetočím čas, ať tam máme ráno, ať tady má. Tyjo, teď kudy? Ne, tam tudy je. Tady krapická bouřka. Jo, jako celek a pak tam ještě někde je odkaz právě na ty další věci. Někde tam je popsaný, že si k tomu musíš stáhnout tady ty věci další. Já ještě tam kouknu na to, jak to tam je napsaný. Jdu tam na to mrknout. Když dáme jako mapu, že chceme. Poslouchat bez omezení, ať si na gauči nebo v autě. Spotify Premium ti umožní stahovat a přehrávat. Tak, tady to není. A díky přeskakování bez Edomod map Italia. Si všechno ovládáš podle sebe. Upgradeuj svůj zážitek s Premium na měsíc zdarma. Klepni na tenhle banner. Dám home. Ne. Tam, když se roluje dolů právě, tam někde bylo.
Tak. A musí se rolovat dolů. Tam jsou potom někde. Ty doporučené módy. A pak tady úplně dole jsou módy, který je třeba mít. Jestli koukáš, hele, tak já tam dám někom plochu. Tady když jedeš dolů na té stránce, tady na tý, kde je vlastně ta mapa. Tak tady úplně dole. Jsou to ty dva mody, by to měly být. Tak. Jo, ještě to svážně aditivum koupím. Tak, to je ten mraky. Koukáme se nějaký svážně aditivum od toho Maze Plusu, ale asi ne. Melasa, to je na krmení. Tak, koupíme tadyhle. To je doplněný. Tak teď jdeme na to louku. Myslím, že ta je to, kdybych se tam měl dostat. Ale heslo jenom Z. Jako na to ráde.
Tak, jinou v máku zahrabanej. A koukám, že tady jsem kus neposekal, tyjo, jsem to zapomněl posekat tady. Nevadí, necháme to tak. Necháme to na čerstvý krmení. Právě teď celkem dost. Já už mám 34% a to jsem moc neujel. Já mám plno. Tak Honzisku, jestli jsi se připojil už, tak si můžeš jít toho druhého černého fenda. A Black je v obchodě, tam si vzít sbírák a můžeš taky sbírat. Budeme to vozit do toho krabíňa, co je hned vedle. Tam je jáma. Tohle musím zvenčit.
asi trošku hůř vidí život, ať potom je třeba tady couvnout ten vlek do toho kopce. Ale je, Honzisku je u obchodu. Já mám se plný vlek. Ale je to louka, ono to není očíslovaný, to hned řeknu. Je to vedle pole mezi 37 a 36, hele. Když koukneš na mapku, abyste měli vidět ty traktory, co tady máme. Tak.
Tome, čau. Jste dlouho nebyl na streamu, ale... Jo, hele, já jsem právě myslel Honzi zkusit, jestli na to vemeš toho Fenda, tady vidíš to. Ta 79 s tím Blackem bude asi zápasit. Tak to je ono. Ale já bych taky řekl, jako, že by to mělo v reálu dát v pohodě a tady je to trošku jako horší, než v reálu by to přijde. Jo. Já jsem třeba jel s tím John Deerem 5M, jenom vlastně s 6-metrovým, nebo to má ten, obracej se na 6-metrovej, myslím 6 metrů nebo 7 metrů maximálně, a do kopce to bych nechtěl jet, že tam by to mělo jet úplně v pohodě. Jako. Zase takový kopec to nebyl. Potom se to vozíte k tomu kravínu, tam je jáma, tak tam spolu. No, tam ty jámy teda. No, já udělám ještě jeden vlek a budu pomalu končit. Pondí teda Benz. A ve středu bychom ještě dali zase ráde. Tam jsem postavil novou bioplinku, protože ta, co tam byla, tak ta brala tak nějak 100 000 litrů za měsíc. A to bylo málo na to, co jsme tady měli siláže. Přidal jsem tam taky ten mod Maze Plus na ráde. Na benzu asi nemá, ten Maze Plus tam se dodává.
Ale Honzisku, musíš tady, tak pojedu já, hele. Musím se vrátit a jet sem. Já to co nevěděl ten chat, hele no, tyjo, ono to... Ta louka je docela... Bez svahu, no. Já jak jsem dělal ten snímek, jestli tam měl, tak to vypadalo dost to vypadat. Tady od tím odstavím. Pepino, ty můžu vrát za farmu na tu druhou, tam. Chtěla by to rozhrnout, no. Tak, balíky jsou hotový. To musím někdy příště pozbírat.
Jo, Honzisku, to je to právě taky nejde dedik, no. On ten Benz jede furt jakoby na tom dediku, tak se to nepřepínal. A má vlastně na té mapu by ani nešlo dát na dedik, protože je tak velká, že by na ten dedik dál nešla. Ona ta mapa standardně by tam šla dát, protože má 1,3 giga. Jenže my máme mapu s HD texturama. A to tam dát nejde. Pepino, když tak to zkus zacouvat semhle, hele, tak jak stojím, tak do tohohle. Jestli to dáš. Jo, hele to. To klapne, hele. Ještě kousek můžeš, dobrý. Nech to tak, hele. Ať to odpojím. Počkej, ještě počkej. Teď hadice, teď jdou nebo co nejde. Traktor tady nikde nech, nebo můžu tadyhle dát to přístřešku, tam to parkuju tadyhle, jdu. Nebo tam. No a příště Benz a zase někdy tady v té mapě můžu pokračovat. Tak zatím čau. Thank you.